Tak, dneska uděláme první testovací let a uvidíme, co se stane. Letím s tím úplně poprvé, nevím. Takže pojďte sem. Tady, když se zapnete aplikaci, tak první před každým letem se udělá kalibrace. Takže tady zmáčknu na kalibraci, dám, že ano. Tak, objeví se mi, co s tím mám dělat. Takže klasicky, jak u dvojky Fantoma, otočka, sklopit kameru dolů, otočka, OK, kalibrace je hotová, 16, 15, tak a jsme připraveni na první let, takže uvidíme, pojďme na to. Jak u Fantoma dvojky, páčky k sobě nebo od sebe, nebo má to ještě takový ten režim take-off, jakože vzlítnout. Víte co, můžeme si to vyzkoušet rovnou, uvidíme. Snad se nic nestane hrozného. Dáme take off, to je tady to tlačítko, vidíš ho tam? Mm-hmm. A on se mě zeptá, jestli ano, já mu dám, že ano. A dron vzlítl. Zkusíme dopředu, aby jsme viděli na ramena. Ramena klasicky vzadu nám signalizují stav, v jakém se dron nachází. Se nacházet ve stavu GPS, máme 16 satelitů. Vidíte, že teď ho neřídím a visí na místě. Zkusíme otočku. Takže teď otočka. Nedriftuje nám nějak zvlášť, letrčeno vůbec. Otočka na druhou stranu. Krásně, je stabilní, paráda, drží, nedriftuje, vidíte, že prostě je stabilizovaný. No a teď zkusíme nějaký let ode mě. Ještě někam. Mám tam nastaveno 300 na 300 metrů, jo. Ale jelikož je to první let a řeknu to rovnou, trošičku se o ten stroj bojím, tak si dáme dneska jenom takový krátký let na jednu baterku, stejně jich víc nemám. Kde vyloženě si otestujeme funkci kamery, stabilizace, jak to natáčí, jak se to chová. Teď zkusíme kameru, náklon. Až dolů, až kolmo pod sebe. A kolmo před sebe. Paráda. Tady nám to krásně, tady jak mám prst, ukazuje. Jestli se nemýlím, to je výška 50 metrů, distance od home pointu, jakoby vzdálenost 11 metrů, rychlost, jelikož visím, žádná. Rychlost stoupání, klesání taky žádná. A 13,7 metrů. To nevím, ten údaj budu muset zjistit, co to znamená, jestli od rádia, protože já nestojím na homepointu. A když se podíváte na ten záběr na tom displeji, já se zkusím potočit takhle nějak, počkat, abych to bylo zastíněno, takto, ať je tam ten displej pěkně. Mm-hmm. Tak vidíte, že ten náhled v HD kvalitě je prostě bomba. Když se podíváte tady dolů do mapky, tak je vidět, že mě to normálně vypisuje, kudy jsem letěl. Jo, za letu mě to zaznamenává trasu letu. Plnou rychlostí k nám. Tak, to byl hodně zajímavý let, zkusíme ještě jeden. To je plná rychlost. Upozorňuju, je to rychlejší evidentně než Phantom 2 v GPS manuálu. Teda v GPS... Pojďte se, jak rychle to letí a taky k tomu musíte uvažovat patřičně brzdit, jo? Brzdí to, z té plné rychlosti to brzdí dobrých 10-15 metrů, jo? To je brutální, opravdu. Ještě zkusíme rychlost stoupání, jen tak ze srandy. Klepíme kameru, aby to na něčem bylo vidět, ať tam nemáte jenom trávu. A jdeme na plný výkon stoupání. Během
3 vteřin jsem byl, jsem ve 40 metrech. Klesání je na tom trošku pomalejší, protože on samozřejmě se musí překonat odpor toho větru, který si vytváří, a brzdí rychleji při klesání, ale prostě je to o kus rychlejší než tam tom dvojky. Máme stabilizaci prudkých vychýlek. Takže to byly otočky a teď vychýlky. Jo, tak to natáčí drona, jo, jako takového. Okay. Tak a teď dopředu, dozadu, ještě ho zvednu, a ještě jednou dopředu, dozadu. Vidíte, jak ten gimbal perfektně pracuje. Z těch otáček je jasný, stabilizace je tam výborná. Podívejte se. To bez jediného driftíku na druhou stranu. Paráda. Jak jsem říkal, tady na tom tlačítku, tady zabírej prsty. Tady máte kolečko, kterým ovládáte náklon. Je citlivější, má menší odpor než u Phantom 2, takže se člověk musí znova s tím naučit, jde to celkem zlehka. A tady to tlačítko zapíná a vypíná nahrávání. Pak tohle tlačítko, to druhé, tohle dělá fotky. Ale bohužel, myslel jsem si, že bude dát se dělat fotka při natáčení, nedá. To znamená, jedním prstem vypnete kameru, druhým prstem uděláte fotku. A pak si zase zapnete kameru, ale nemusíte dávat ruce z ovládače, to je ta výhoda, nemusíte takhle složitě tady, samozřejmě jde to, ale ten ovládač s tím tabletem je dost těžký, takže samozřejmě se někdo bude ptát, na co jsou tady ty druhé kolečka, další čudlíky, řekneme si v solo testu příště. Se nemám kam podívat, nenašel jsem návod na aplikaci, v aplikaci žádný návod není, tudíž to budu muset vyloženě otestovat, anebo někde se poptat lidí, kteří už ho mají další dobu a budou mi schopni říct, co to je. A samozřejmě vám přinesu informace v češtině. Tak, já jsem si nastavil, že při 25% má to výhodu, že si tam můžete zvolit u tohohle z toho stroje přesně na procenta, kdy vás upozorní na slabou baterku a kdy začne sám přistávat, nebo dělat, nebo go home, nebo co si tam nastavíte. Už to není tak, že tam máte jako Phantom 2 přednastaveno a nejde s tím hnout. Tady si to můžete zvolit, jak chcete. Klidně 2% upozornit před koncem baterky a procento před koncem přistávat. Je to vyloženě na vás. Je to strašně variabilní, je to hodně otevřené oproti Phantom 2, co se týče nastavování funkcí. To je tak, krásně jsme přistáli. Ukázat, že to opravdu je online. To znamená, tohle poslední tlačítko, jak jsem vám říkal, tady tohle z toho je, když ho zmáčknu, začne se přehrávat přímo z drona tady na tabletu, co jsem natočil, nebo fotky. Takže pojďte se podívat na displej. Zmáčknu tlačítko, přepne se to do přehrávání, vidíte, že je to rychle, a vlastně zmáčknu play a podívejte se, plynule, bez nějakých extra problémů mi to přehrává, co jsem vlastně natočil. Takže ještě doplňující údaje o váze plně vybaveného stroje. Vidíte, 1,2 kg. Má stroj i s baterkou. A teď tam dáme, restartneme váhu a dáme tam ovládač i s tabletem. Jo? 1,2 kg. Jenom pro představu, že ten ovládač je strašně těžký i s tím tabletem, a doporučuji k tomu si koupit ten závěs na krk, který se potom sem upne. Odlehčí vám to tu práci, protože jsem udělal sice teď první let, ale 18 minut letu a měl jsem na konci, se mi tak třepaly ruce, že
asi si tam ten závěs dám a doporučuji ho asi všem. Ujednoduší vám to práci a ovládání, nebudete tak unavení. Tak, ještě k základu na provoz. Vlastně máme za sebou unboxing, máme za sebou nějaké základní vysvětlení, máme za sebou první let, váhové údaje a poslední údaje, které potřebujete k nějakému základu letání a pak nastanou ty složitější testy, je nabíjení baterky. Dostanete nabíječku, z které trčí tento konektor a konektor pro nabíjení baterky. A klasicky nejdřív připojíte baterku, pak dáte zdroj do zásuvky a tady vám to začne blikat a nabíjet se. Nedoporučuje se podle návodu, já bych to asi taky potom nedělal, nabíjet rádio a baterku zároveň. Jde to, vyzkoušel jsem si to, ale ten zdroj se strašně zahřívá a asi by toho moc nepřežil, nebo moc dlouho by mu netrvalo, než by se na něm něco pokazilo. Takže doporučuji nabíjet buď solo rádio, to je nabíjení na rádio, a nebo baterku, nenabíjet obě věci najednou. Ale v nouzových případech to jde, uvědomit si, že ten zdroj potom strašně hřeje, takže když to v nouzi potřebujete, ten zdroj dát někam, kam, kde nehrozí nějaké vznícení, to znamená nemít to na papíře, nemít to někde v uzavřeném prostoru a podobně.